na nástupišti prvním, kolej třetí, nastupujte do osobního vlaku číslo 5828 společnosti České dráhy linky S2 ve směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 24 minuty. Osobní vlak číslo 5831 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Praha Masarykovo nádraží přijede k nástupišti druhému, kolej čtvrtá. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, pravidelný odjezd 15 hodin 31 minuta. K příchodu použijte výhradně podchod. Prosím pozor, osobní vlak číslo 5831 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Praha Masarykovo nádraží, který dále pokračuje ve směru Kolín, přijíždí k nástupišti druhému koleji čtvrtá. Ukončete nástup do osobního vlaku číslo 5828 společnosti České dráhy linky S2 ve směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 24 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Lysá nad Labem. Osobní vlak číslo 5831 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Praha Masarykovo nádraží přijel k nástupišti druhému, kolej čtvrtá. Vlak dále pokračuje ve směru kolej 31 minuta. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 25633 společnosti České dráhy linky S22 ve směru Milovice na nástupiště první vlevo, kolej 6. Pravidelný odjezd 15 hodin 33 minuty. Na nástupišti prvním vlevo, kolej 6. nastupujte do osobního vlaku číslo 25633 společnosti České dráhy linky S22 ve směru Milovice, pravidelný odjezd 15 hodin 33 minuty. Na nástupišti prvním vlevo, kolej 6. ukončete nástup do osobního vlaku číslo 25633 společnosti České dráhy linky S22 ve směru Milovice, pravidelný odjezd 15 hodin 33 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti druhém, kolej 5. nastupujte do osobního vlaku číslo 9147 společnosti České dráhy linky S9 ve směru Praha hlavní nádraží a Strančice, pravidelný odjezd 15 hodin 40 minut. Osobní vlak číslo 6413 společnosti České dráhy linky S32 ze směru Ústí nad Labem západ, pravidelný příjezd 15 hodin 36 minut, přijede k nástupišti prvnímu vlevo, kolej první. Vlak zde jízdu končí. Přestupujte
vstupujte do osobního vlaku číslo 9147 společnosti České dráhy linky S9 ve směru Praha hlavní nádraží a Strančice na nástupiště 2. kolej 5. Pravidelný odjezd 15 hodin 40 minut. Na nástupišti 2. kolej 5. ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9147 společnosti České dráhy linky S9 ve směru Strančice, pravidelný odjezd 15 hodin 40 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti 2. kolej 5. ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9147 společnosti České dráhy linky S9 ve směru Strančice, pravidelný odjezd 15 hodin 40 minut. Vlak je připraven k odjezdu. Rychlík číslo 786 Překov společnosti České dráhy linky R23 ze směru Kolín přijede k nástupišti 1. kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Mělník, Ústí nad Labem Střekov a Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 48 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, rychlík číslo 786 Překov společnosti České dráhy linky R23 ze směru Kolín, který dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, přijíždí k nástupišti 1. kolej 2. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Lysá nad Labem. Rychlík číslo 786 Překov společnosti České dráhy linky R23 ze směru Kolín přijel k nástupišti 1. kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 48 minut. Prosím, ukončujte nástup, vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 9424 společnosti České dráhy linky S22 ze směru Milovice přijede k nástupišti 2. kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 54 minuty. K příchodu použijte výhradně podchod. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9424 společnosti České dráhy linky S22 ze směru Milovice, který dále pokračuje ve směru Praha Masarykovo nádraží, přijíždí k nástupišti 2. kolej 4. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Lysá nad Labem. Osobní vlak číslo 9424 společnosti České dráhy linky S22 ze směru Milovice přijel k nástupišti 2. kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 54 minuty. Na nástup
prvním vlevo kolej první nastupujte do osobního vlaku číslo 6414 společnosti České dráhy linky S32 ve směru Mělník, Ústí nad Labem Střekov a Ústí nad Labem Západ, pravidelný odjezd 16 hodin 16 minut. Na nástupišti druhém kolej čtvrtá nastupujte do osobního vlaku číslo 9424 společnosti České dráhy linky S22 ve směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 54 minuty. Osobní vlak číslo 9421 společnosti České dráhy linky S22 ze směru Praha Masarykovo nádraží přijede k nástupišti prvnímu kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Milovice, pravidelný odjezd 16 hodin 0 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9421 společnosti České dráhy linky S22 ze směru Praha Masarykovo nádraží, který dále pokračuje ve směru Milovice, týždí k nástupišti prvnímu, kolej druhá. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Na nástupišti druhém, kolej čtvrtá, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 9424 společnosti České dráhy linky S22 ve směru Praha Masarykovo nádraží. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Lysá nad Labem. Osobní vlak číslo 9421 společnosti České dráhy linky S22 ze směru Praha Masarykovo nádraží přijel k nástupišti prvnímu, kolej druhá. Vlak dále pokračuje ve směru Milovice, pravidelný odjezd 16 hodin 0 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti prvním vlevo kolej první nastupujte do osobního vlaku číslo 6414 společnosti České dráhy linky S32 ve směru Mělník, Ústí nad Labem Střekov a Ústí nad Labem Západ, pravidelný odjezd 16 hodin 16 minut. Rychlík číslo 791 Střekov společnosti České dráhy linky R23 ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží přijede k nástupišti prvnímu, kolej třetí. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, pravidelný odjezd 16 hodin 6 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Prosím pozor, rychlík číslo 791 Překop společnosti České dráhy linky R23 ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Kolín, přijíždí k nástupišti prvnímu, kolej třetí. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Lysá nad Labem.
Rychlík číslo 791 Střekov, společnosti České dráhy, linky R23 ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, přijel k nástupišti prvnímu, kolej třetí. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, pravidelný odjezd, 16 hodin 6 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.